Hello there, tady je Heresor z Dánhelset a vítám vás u dnešního videa. Dnes bych tu měl takovou menší specialitku, kde bych vám fakt chtěl popřát krásné svátky a užijte si prostě nový rok, co se blíží. Snad to bude lepší, než co bylo teďka. Mělo by, podle statistik, ale nikdo neví. Takže já a za celý tým dáme hru, vám prostě přejem krásné svátky. A ještě dneska vyjdou dvě speciální vánoční videa. Takže se na to těšte. Tak jo, budeme se u další produkce a opravdu vám přeji krásné svátky.